Čas. Všichni jsme ho někdy chtěli vrátit zpátky nebo ho zastavit. Ale to bohužel nedokážeme. Je to jediná věc, kterou nemůžeme ovládat. A proto je to to nejcennější na téhle planetě. A proto je na místě zvážení toho, do čeho ten svůj investujeme. Já věřím tomu, že cestování je jednou z nejlepších forem k tomu dojít k životní hloubce, všestrannosti, vzdělání, vyrovnanosti, umění respektovat a doopravdy milovat. A proto jsem po dlouhých měsících přemýšlení zpátky na téhle cestě. Cestě, na které nelituji ani jedné jediné vteřiny.